Dobrý večer, vítám vás na našem pátečnickém setkání. Takže můžu rovnou přivítat dnešního přednášejícího pana inženýra Hudka, kterého jste tady měli možnost párkrát potkat. Omlouvám se, tentokrát to bude bez prezentace, můžu za to já, protože jsme si tady nevyměnili dostatečně komunikaci a nikdo z nás se nevzal počítač. Takže budete připraveni o několik krásných obrázků jaderných bomb, což je teda určitě škoda, ale myslím si, že Jarda to zvládne i bez. Já budu takhle, tak udělám takhle, když by měl být obrázek letadla, jo. A po, jo, takhle budu dělat atomový ponorky. Na hřiby už je pozdě, ty už asi nerostou touhle dobou. Já jsem tu taky prašivky nakopal hovětí na námět. Bude to jaderná stavka kamřeníka. Takže vizuální doprovod necháme tady na jaderě. Předávám slovo, no. Děkuji, že dneska Takže vám taky moc děkuji za to, že jste přišli, dámy a pánové. A jak asi, jestli jste byli na mých dvou předchozích přednáškách tady v rámci pátečníku, tak víte, že nedělám nějaké jakoby vědecké přednášky, ale že se snažím dělat přednášky spíš zábavný o nezábavných až skoro smutných nebo tragických věcech. Takže jsem tady měl ty teroristy, potom ty tanky a teď jsou na řadě nehody zahrnující jaderné zbraně. Ta přednáška se ne náhodou jmenuje Broken Arrow, protože Broken Arrow, čili zlomený šíp, je vlastně kódový název americké armády pro jakýkoliv nehody zahrnující jadernou výzbroj, při kterých není nebezpečí propuknutí jaderné války. Takže naštěstí nebyla zatím jakoby klasifikovaná nějaká nehoda, která by se stala a kde by bylo opravdu nebezpečí propuknutí jaderné války, i když, jak asi během následující hodiny uslyšíte, párkrát to bylo docela na hraně. Teď vlastně úvodem k té jaderné výzbroji. Asi jako všichni víme, že byl nějaký projekt Manhattan, který Američani na rozkaz vlastně prezidenta Roosevelta začali, když se dozvěděli o tom, že Němci taky připravují jaderné zbraně a v podstatě si nemohli dovolit nějak zůstat pozadu, nemít tenhle arzenál k dispozici, a když vlastně Německo bylo poražené, tak zjistili, že se asi bude hodit to hodit na Japonsko, a udělali to a všichni víme, jak to dopadlo. A potom v podstatě následující 3 roky Američani měli jaderné zbraně, měli je někde prostě ve skladě, oni jich teda moc neměli, protože ještě nebyla rozjeta jakoby pásová výroba těch jaderných zbraní, to je až záležitost potom dalších dekád. A ani to nebylo zapotřebí, protože byli jediní, nebo mysleli si, že jsou jediní, kdo tyhle jaderné zbraně mají. Jenomže v roce 1948 si vlastní jadernou zbraň vyrobil Rusko a to vlastně zahájilo z pohledu téhle přednášky velice zábavný závody ve zbrojení, protože Američani si uvědomili, že kdyby náhodou k něčemu došlo, tak oni musí mít ty vojáky připravený ty jaderné zbraně kdykoliv použít. A musí být vlastně mít vždycky v záloze plán, co udělat, když tohle. Takže začali plánovat a začali s těma jadernýma zbraněma cvičit. To bylo někdy vlastně v roce 49, kdy jakoby začaly velké cvičení vojenské s nasazením jaderných zbraní. No a já půjdu radši dolů, protože takhle nahoře mám skoro z toho závrať. A vlastně v roce 1950 už se staly první nehody, které ty atomovky zahrnovaly. Takže vlastně, jestli jste byli někdo na vojně, tak asi víte, že cvičení vojenské, když je to v létě, hezký počasí, jo, sluníčko, ptáčci zpívají, tak je to prostě pohoda. Jo. To je v podstatě, že se jde na výlet. Jo. A veškerý, jakoby, když to řeknu jako na
trošku prostě průsery, které se stávají při vojenských cvičeních, tak se skoro vždycky stávají v zimě. Jo. A vlastně co já tady mám, tyhle ty všechny nehody zahrnující jaderní zbraně, tak zvlášť pokud jsou to letecké katastrofy, tak skoro všechny se staly v zimě. Jo. Takže hnedka 13. února 1950 přelítával B-36 Peacemaker, to byl ve svý době největší bombardér a jistou dobu taky největší jakoby létající letadlo na světě. Obrovská věc s rozpětím křídel 70 metrů, jo, 6 pístových a 4 tryskový motory, jo, prostě příšerná kysna. Tak vlastně a přelítávala v rámci cviční mise z Aljašky někam do Texasu a když letěli kolem pobřeží Kanady, tam vlastně mezi Aljaškou a státem Washington, tak tím, že vlastně byla velká zima, tak se jim na motorech začala dělat námraza. Jo, ty motory ztrácely výkon, některé motory jim vypadly a v podstatě to letadlo přestávalo být schopný letu postupně. Takže co oni udělali? Nejdřív vyhodili tu zbytečnou zátěž, což byla atomovka Mark 4 do moře. A potom z toho letadla vyskákali nad nějakým ostrovem, čili 12 těch letců přežilo, 5 se nikdy nenašlo. To bylo, jak říkám, bylo to obrovské letadlo, takže se tam opravdu vešlo těch 17 lidí, celkem pohodlně. A z těch 12 nějaký měli omrzliny, protože Kanada v zimě opravdu asi žádný pěkný počasí, ale to letadlo potom někam nabouralo, když jako se stoupilo na autopilota někam do Kanady a tam se našlo až po letech. Zajímavý na tom je, že vlastně ta atomovka, kterou oni pustili do moře, tak ona byla prakticky neškodná. Protože v ní chybělo to štěpný plutoniový jádro. Američani ze začátku měli velký strach z toho, jako co se stane, když to letadlo poletí, nabourá a na palubě bude atomovka. Nebude tam atomový hřib potom? To jako si nechtěli tak úplně dovolit, zvlášť když lítali třeba i přes tu Kanadu nebo samozřejmě přes celý území Spojených států, tak si tam nechtěli bombardovat sami sebe. Takže oni to měli tak, že vlastně ta atomovka byla otvírací, měla tam dvířka, a vlastně v případě, že by mělo dojít k ostrému nasazení té zbraně, tak oni otevřeli dvířka, vložili tam to plutoniový štěpný jádro, zavřeli dvířka a ta atomovka byla najednou plně funkční. Takže tohle plutoniový jádro oni vlastně zůstalo na palubě toho letadla, když to letadlo potom někde nabouralo v Kanadě a Američani ho našli až po letech. Pak tady máme duben, červen, srpen, další tragické nehody zahrnující nějaký jaderný zbraně, ale vždycky to bylo tak, že atomovka byla de facto zneškodněná, cokoliv tam bouchlo, tak byla vždycky jenom konvenční nálož, cokoliv to rozmetalo po okolí, tak byl jenom ochuzený uran, ze kterého je tam taková ta, říká se tomu temper, což je vlastně jakoby obálka, která má odrážet neutrony zpátky do té štěpní reakce. A vlastně další nějaká zajímavá nehoda se stala až v listopadu 1950, kdy B-50 Super Fortress, čili vlastně řádově menší letadlo než ta B-36, něco jako vylepšená B-29, ukázal bych vám obrázek, kdybych ho měl, takhle udělám jenom tohle, tak taky ztrácela výkon, ale ztrácela ho nad Kanadou a tak nějak neměli lepší nápad, než prostě tu atomovku, samozřejmě bez plutonového jádra, vyhodit někde kousek od Quebecu, takže
se tam nad Kanadou rozprášilo trochu toho, no, 45 kilo, abych byl přesný, toho ochuzeného uranu. A takhle to vlastně šlo dál a dál. V podstatě téměř nikdy se nedošlo k tomu, že by se opravdu ztratilo to plutonové jádro, vždycky se někde našlo v té takzvané ptačí kleci, tak oni tomu říkali bird cage, ptačí klec, do kterého dávali tu kuličku plutonia. Pro představu velikost asi jako koule na petang, akorát, že to má 10 kilo, protože to je plutonium. Až vlastně v březnu roku 56 B-47 Stratojet, což byl vlastně jakoby první americký tryskový bombardér. Když bude mít čas, tak vám potom můžu povědět nějaké zajímavosti ještě o tom letadle, ale teď se asi budeme soustředit jenom na tu misi, která zahrnovala to, že letadlo poletí z Floridy do Maroka a dvakrát bude tankovat za letu, což v roce 56 bylo ještě ta technologie docela v plenkách. No a to letadlo se vlastně nikdy neukázalo k tomu druhému tankování a zmizelo jim někde na Středozemním mořem a nebylo nalezený. A v tom letadle byly dvě tyhle ty plutoniové kuličky, o jejichž osudu se neví vůbec nic teda. Takže tohle to byla jakoby první případ opravdu ztráty toho zbraňového plutonia, která Američany jako trochu rozhodila. Pak v roce 56 letadlo stejného typu B-47 přistávalo na jedné anglické základně a zase ta runway byla nějaká jako kluská, nejspíš po dešti a vlastně tohle letadlo mělo dost nepříjemný letový charakteristiky, zvlášť co se týče přistání, protože jeho přistávací rychlost byla 330 km v hodině a oni měli docela velký potíže to ubrzdit na těch runwayích. No a tady to letadlo to neubrzdilo a na konci runwaye bylo takzvaný igloo, což je vlastně bunkr pro skladování jaderných zbraní. A to letadlo do toho iglu napálilo a začalo hořet, takže tam jako měli trochu nahnáno, protože to iglu bylo zrovna otevřený, protože oni tam s těma jadernýma zbraněma zrovna dělali nějakou údržbu. A kdybychom měli obrázky, tak vám ukážu odtajněnou zprávu britský Royal Air Force jako o tom, co se tam stalo, ale neukážu. Musíte mi věřit, že si to necucám z prstu. No, a teď vlastně se dostáváme do období, kdy už vlastně nestačily obyčejní atomovky a kdy vlastně začaly nabíhat do výzbroje takzvané termonukleární zbraně. Nebudu tady se rozbíhat moc do detailů okolo Teller-Ulamova designu. Šlo prostě o to, že tyhle pánové Teller a Ulam navrhli řešení, že vlastně ta atomová bomba bude jenom něco jakoby roznětka pro sekundární nálož, která bude tvořena vlastně deutériem nebo tritiem a která vlastně potom tam jakoby nastane termonukleární reakce. A vlastně problém byl v tom, že na to, aby tam zažehli tu termonukleární reakci, Vítku, jestli k tomu něco máš, tak mi to řekni. Ne, v pohodě. Jo. Já jenom upřesňuju. Ne, můžeš upřesňovat pro všechny. Tam technický problém s tím Teller-Ulamovým designem a zvláště z začátku byl prostě v tom, že oni na to, aby vlastně stlačili těma rentgenovými paprskama tu sekundární část a aby tam zažili tu termonukleární reakci,
tak potřebovali ten primár, tu primární atomovku vo, a teď nevím, jestli jako řeknu blbost, to budeš mě zase opravovat, ale potřebovali asi 350 kilotun nebo kolik? No, tak zhruba to sedí. Děkuju. Jo, potřebovali dost velkou atomovku na to, aby jakoby odpálili ten sekundár. A tím pádem jim to celý docela hodně narostlo. Dokonce tak, že vlastně v roce 57, když vlastně přišly tyhle ty vodíkové bomby do výzbroje, tak ta bomba Mark 17 vážila něco přes 19 tun. Jo. A byl jakoby docela logistický problém, jakým způsobem takovouhle příšernou bombu přepravovat. Takže oni dokonce v roce 57, to tady mám, se jim ta bomba zkrátka z toho letadla utrhla, ta 19-tunová, a prostě spadla dolů. Jo, a jako samozřejmě zase tam nebylo to plutoniový štěpný jádro, takže vlastně nemohlo dojít k nějaký jakoby tý termonukleární detonaci, ale problém byl v tom, že už ten sekundár jako takovej obsahoval docela velké množství obohaceného uranu. A už tak tam z toho bylo docela dost radioaktivity. Jo. I když jim to jakoby nebouchlo jako opravdu jadernou reakcí, tak stejně to zafungovalo jako špinavá bomba a do okolí se rozprášilo docela nezanedbatelné množství nějakých radioaktivních produktů. Takže oni si řekli, tak proč si to nezjednodušit? A proč tam vůbec dávat ty dvířka? Teď my tam můžeme tu kuličku toho plutonia dát napevno a potom se jenom ujistit, že kdykoliv nám to spadne a bouchne to, tak to bouchne jenom jako obyčejná špinavá bomba. Prostě tak, že nedojde k dokonalý vlastně kompresi toho plutoniového štěpného jádra, ale že se to prostě jenom roztrhne a to plutonium to krásně rozmetá do okolí a to my to potom pozbíráme, což potom několikrát dělali. A tam vlastně... Není to tak zase úplně velká legrace, ale jako oni si řekli, že jim to za to stojí a v podstatě díky tomu, že už tam nemuseli v té konstrukci počítat s těma dvířkama, kterýma tam budou jakoby strkat tu kuličku, tak se vlastně váha té bomby snížila a vlastně 10 let na to už měli vodíkové bomby, které vážily jenom 1 tunu. Jo? Že převzali potom ten sacharovský model s tím litiem deuteria. To je... To byl jiný design, který umožnil radikální snížení váhy té půdy. Tam je otázka, jako do jaký míry... Jako nechci Andreje Sacharova nějak snižovat, jo, prostě byl to genius, ale jako těch... Ono... O tom, jak přesně dělali ty Rusové, ty atomovky, toho není publikovaného zase tolik, jako jak to dělají Američani. A v podstatě, co já vím, tak někdy do roku, vlastně do 70. let se Američanům nepodařilo Rusům ukrást nějakou atomovku, aby si to mohli rozebrat a skopírovat. Jo? Takže jako tam je otázka, nakolik vůbec měli možnost se inspirovat. To se podařilo ukrást. Jo, ano, o tom tady budu povídat ještě. Jinak to se zase hodně se vědělo podle toho, kdy se dělala analýza, protože to kolovalo tu atmosféru, oni to dělali v ovzduši nebo povrchově, i ty dvoustupňové bomby, dokonce i tu trojstupňovou dělali jako povrchově na ty nové zemi a na těch mikinách. A to proputovalo ten mrak několikrát ve měkouli, takže oni všechny ty prvky, které tam byly, to spočítali, jak oni to vařili. To je možný. To je možný, no. Ale jako otázka... Že ho první napadlo, že tam dá, a protože tam byl
tam byl jaký, asi že to diluter. On tam dal ten diluter BTR, což bylo podstatně mnohem efektivnější. Aha. Potřeboval to mít na zapálení. Dobře. Ona potom i ta hodíková puma sloužila jenom zase jako zapalovací při tom 3-stupňovým. No takhle, tam vlastně... Tam vlastně, když už to bouchá dostatečně hodně a je tam dostatečně dost vlastně těch rychlých neutronů, tak potom už se do té reakce vlastně zapojí ochuzený urán, jo, a pak už to tam hoří všechno, takže to je jako, ale jako já nechci úplně jako zabíhat do detailu, chci jenom říct, jako že byly technické problémy ze začátku s tím, že ty bomby byly moc velký. Konec konců ta ruská třístupňová, ta car bomba, tam měla asi 25 tun. A nevešla se jim do pumového prostoru a vlastně ji tam měli jakoby na volno, což bylo taky jako docela frajeřinka, abych tak řekl. Ale dál... Jo... Takže vlastně, když konečně v roce 58 Američani už vyřadili nějaký tyhle, začali vyřazovat ty Mark 17, tyhle 19-tunové bomby a nahrazovat je zmenšenýma, tak na sebe nedala dlouho čekat nějaká první nehoda a stalo se to 31. ledna 1958 v Maroku, ku podivu, kde B-47 se jí nějak nepodařilo vzlítnout, selhal jí podvozek, plácla sebou na runway a začala hořet a měla samozřejmě na palubě jednu tuhle vodíkovou bombu, která tam potom, než se to podařilo uhasit, ležela v ohni asi 7 hodin a přestože tam došlo k nějaký menší radioaktivní kontaminaci, tak se jí podařilo, byla jenom lokální a podařilo se jí potom vyčistit, takže se vlastně naštěstí nic moc nestalo. Teď je velká škoda, že vám nemůžu ukázat obrázek, protože jedna vodíkovka Mark 15, už vlastně tam zmenšená, modernější, ta už měla asi jenom 4 tuny, tak byla na palubě zase další B-47, která se při simulovaném boji srazila se stíhačkou F-86 a když se jim nepodařilo ani na potřetí přistát, protože s tou B-47, i když nebyla poškozená, se přistávala, jak jsem říkal, blbě, tak se rozhodli, že hold na pobřeží do moře kousek od Georgie tu atomovku vyhoděj, pak že ji najdou potápěči a přistanou radši bez té atomovky, protože si nebyli jistí, jak moc se to přistání povede. To přistání se nakonec povedlo bez té atomovky, ale tu atomovku se bohužel ani po 9 týdnech nepodařilo najít. Zkouší to periodicky hledat nově a nově. V roce 2004 tam detekovali někde nějakou radiaci, tak si mysleli, že to našli, ale ukázalo se, že to je přírodní radiace a že vlastně atomovka fakt není k nalezení. Takže tohle byla další ztráta. Ale úplně nejlegračnější příhoda, která se, a legrační je i v tom, že vlastně se nikomu nic nestalo, takhle, byly tam ztráty na životech, ale umřeli jenom kuřata. Takže není to o nic drastičtější než běžná návštěva KFC. 11. března 1958, jak jsem říkal, tyhle B-47 Stratojet, tyhle bombardéry nebyly mezi posádkama vůbec oblíbený. Protože ono se s tím špatně vzlítávalo, špatně se s tím přistávalo a hlavně to letadlo, přestože mělo celkem dobrou nebo na bombardér úplně vynikající manévrovatelnost, tak když letělo ve své letové výšce někde kolem těch 11 kilometrů, tak musel ten pilot ručně po celou dobu letu udržovat rychlost v rozmezí nějak plus minus 6 km hodině. A když se mu to nepovedlo, tak to letadlo začalo padat.
Jo, a neměli tehdy ještě tak dokonalý autopiloty, aby ten autopilot dokázal sám si tu rychlost regulovat. Takže ten pilot prostě musel mít pořád ruku na plynu, na regulátoru plynu a přidávat a ubírat po malinkatých kouskách, aby tam ta rychlost byla pořád ta správná letová a aby nezačal padat. Takže a bylo to podzvukové letadlo. Ne, plus minus 6, že musel v tom rozmezí plus minus 6 km hodině. Jo, jakože to bylo třeba 900, jo, ale když už letěl 906, tak to byl prostě problém, a když letěl 890, tak začal padat, jo. Já jsem si představil, jestli to bylo 6 km za týdně. Ne. Já nevím přesně, kolik je, jako byla ta cestovní rychlost, jo, ale jako řekněme, že by to bylo třeba 900 km v hodině, tak jako on to musel udržovat velice přesně, aby nezačal padat. Takže tohle letadlo bylo hrozně neoblíbený mezi pilotama. A aby vlastně ty velitelé nějak přiměli k tomu, aby v tom lítali, tak se pokoušeli motivovat. No a výsledek jedné takové motivace byl právě v tom 11. březnu 58, kdy oni udělali cvičení, tak teď tady máme tři posádky bombardérů, tři různé pozemní skupiny pozemního personálu a ty skupiny pozemního personálu připraví ty bombardéry na start. Přesně v 10.30 se startuje, letí se simulovat bombardování Walesu, jo. A tam budou prostě detektory počítačový, který jako ukážou, jestli jste se trefili nebo ne. A pak poletíte naspátek a kdo tu misi simulovanou splní nejlíp, tak dostane třeba, nevím, opušťák. Tam se mi nepodařilo dohledat, jestli měli dostat opušťák nebo nějakou finanční odměnu. Každopádně... Ano, možná, že i takhle. takže snažili se v těch pilotech jako povzbudit nějakou soutěživost, že ano. No a problém byl, že ten pozemní personál taky chtěl splnit plán. A tam byla jako nějaká pojistná závlačka, která tu bombu měla držet na místě. A protože ta jim tam nešla dát, tak ten pozemní personál si pomohl kladivem. A vlastně už od druhé světové války ty posádky bombardérů měly bezpečnostní předpisy, které vlastně zahrnovaly, že při vzletu, tak než vystoupají do 5000 stop, tak musí mít tyhle ty závlačky vyndaný, aby bylo možné ty bomby nouzově odhodit, kdyby náhodou se stala nějaká nehoda při tom letu a vzletu anebo při přistání. A potom, když se blíží na letovou hladinu, tak musí ty závlačky hydraulicky zase zasunout naspátek a ty bomby zajistit, aby se při tom letu už nic nestalo. No a posádka tohohle z toho jednoho letadla, který tam mělo tu závlačku nabušenou kladivem, jo, což vlastně by nevadilo, jo, kdyby s tím jakoby nic nedělali, jenomže oni hydraulicky vytáhli, ale ona už potom nešla nazpátek, jak byla prostě poškozená tím boucháním. A takže pilot toho letadla se rozhodl, že tu situaci bude operativně řešit tak, byl to kapitán Charles Woodruff, ne, Earl Coeller, a to je úplně jedno. Každopádně kapitán Bruce Kulka, ne, pardon, Kulka ne, Kukla, kapitán Bruce Kukla, který tam byl na tom letadle jako bombometčík, jako třetí člen posádky, tak musel vlastně vlézt do toho pomluvního prostoru, na té B-47 nebylo moc místa, a musel tam tím pádem tam musel lézt bez padáku, jo, a musel tam jakoby ručně tu závlačku dát, jo, k tomu museli vlastně klesnout níž, protože vlastně ta kabina sice byla přetlaková, ale ta pumovnice přetlaková nebyla. A oni, když tam měli vylézt, tak jako museli odtlakovat kabinu, takže ten Bruce Kukla tam vlastně s tím kyslíkovým přístrojem a bez padáku vlez do té pumovnice s tím, že tam bude zandávat tu závlačku. No, ale on místo toho, aby zandal závlačku, tak omylem tu bombu upustil.
Jo, jakože tam zatáhnul za páku, která tu bombu jakoby úplně pustila. Ano. To znamená, že tam byly takhle skřípající dvrata pumovnice, na nich ležela vodíková bomba, na ní seděl vyděšený kapitán Kukla, jo, a on se naštěstí stihl něčeho chytit teda na tom letadle, to znamená, že ta bomba mu takhle propadla pod nohama, on doručkoval zpátky do kabiny a hlásil tomu pilotovi, že ztratili náklad teda. Takže... Ano, jo, spadla prostě. A to bylo někde teda v Británii? Ne, tohle to bylo těšně. To bylo, ne, no tak tam letěli, ale oni startovali v Jižní Karolíně. Jo, startovali z Jižní Karolíny, pardon, to jsem neřekl. Jo, takže vlastně oni... si našli v kódové knížce, co mají odvysílat za tajnou zprávu, když ztratí atomovku. To odvysílali. Na té základně si mysleli, že to je nějaký šum nebo omyl. Pro boha, co nám to tady posílají. Viděli jste to někdy? Ne. Tak... No všimnul, protože ono to nějakýmu Černochovi spadlo na dvorek. A... spadlo ještě na kontinent. No, to spadlo na nějakou vesnici, jo, a zabilo to tam asi 14 kuřat, jo, který, jaký biokuřat, který on tam choval. Radioaktivní to samozřejmě. Ne, tam, no prostě to vybouchlo, udělalo to tam asi 20-metrový kráter, 10 metrů dlouhej, jo, protože tý trhaviny tam je přeci jenom docela dost. Něco to tam trošku zamořilo, ale ne moc, jo. A Ne. Černoch to přežil, ale problém byl, že potom za tím chudákem, on se jmenoval Walter Gregg, tak za tím panem Greggem přijeli z letectva a povídali mu, no to máte smůlu, že vám to rozbilo barák a auto. Tady máte 44 tisíc dolarů a kupte si nový. A on jako povídal, ale jako za 44 tisíc dolarů si nekoupím barák a auto. No tak jako bylo to starý auto, že jo, a ten barák už taky nevypadal nic moc. Tak to je jako zbytková hodnota, jo. Tak jako jemu se to nelíbilo, tak psal tehdy prezidentovi, jak on se jmenoval tehdy, Eisenhower nebo? Eisenhowerovi, no. Psal Eisenhowerovi a jako, že letectvo mu zničilo auto a barák a že jakoby... očekával nějakou adekvátní odměnu, nebo teda kompenzaci. No a prezident mu odepsal, ať teda žaluje letectvo za způsobenou škodu. Takže on žaloval letectvo a za 3 roky vysoudil místo 44 tisíc dolarů, 54 tisíc dolarů, ze kterých ovšem musel platit právníky. Jo. Takže jako docela smůla. Ale a kdybych tady měl promítačku, tak vám ukážu, že oni tam v tom městečku dneska mají muzeum spadlý bomby, ukazují tam úlomky z bomby, které se tam místní nakradli, jo, a zavedou vás tam ke kráteru, který tam pečlivě udržujou, jo. A jako mají tam prostě cedule, tady je první atomová bomba svržená na Ameriku, jo, tady to vybouchlo a mají tam z toho prostě takovou místní turistickou atrakci, jo. Takže tohle to jako až na těch pár kuřat dopadlo vlastně dobře. Tak. Pak se dlouho nic nestalo. Whidbey Island. Jo, no. To taky není moc zajímavý. V podstatě další etapa v tom jaderném zbrojení začala, když Rusové vypustili Sputnik a Američani si uvědomili, že vlastně Rusové můžou dát nějaký atomovky na oběžnou dráhu a že jim je můžou kdykoliv hodit na hlavu. A oni neudělají nic. Jo. Takže Američani začali vymýšlet, jak to udělat, aby jako se udržela nějaká nějak se srovnal ten závod ve zbrojení, protože jejich raketová technologie prostě na začátku 60. let byla ještě míň vyspělá než ta
než ta sovětská. To znamená, že co oni udělali, a možná, že jestli znáte film Doktor Divnoláska, tak ten je vlastně celý o tom. Oni neustále měli ve vzduchu flotilu B-52 Stratofortress, který měli na palubě vodíkové bomby, a ty B-52 v případě, že by Rusové zaútočili na Spojené státy, tak zkrátka měli dostat rozkaz: ahoj Hanino, přijdeš včas? Za chvilku budou ponorky. Tak měli vlastně provést jaderný útok na cíle v Sovětském svazu. Jo, a tím se jakoby vyrovnali ty jazyčky vah. Ale udržovat neustále ve vzduchu flotilu letadel s vodíkovými bombama, samozřejmě, že bylo jenom otázkou času, kdy dojde k nějaký nehodě. A v lednu 61 B-52 prostě se rozpadla někde nad Severní Karolínou u městečka Goldsboro, a dvě vodíkové bomby Mark 39 spadly na tu Severní Karolínu. Takže tři z těch letců to nepřežili, pět jich přežilo. A jedna ta bomba, se jí otevřel padák, ona krásně tam takhle... Potom, kdybych tady měl obrázky, tak vám ukážu obrázek, jak tam je opřená o strom, hezky zahalená tím padákem. V podstatě se jí skoro nic nestalo. Tý druhý se padák neotevřel a spadla tam do bahna. A to bahno, bohužel, tam bylo tak hluboký, že části té bomby tam pořád ještě pod tou měkkou bahnitou půdou jsou a nepodařilo se je prostě vyhrabat. Takže letectvo to udělalo tak, že tu půdu koupila a teď tomu farmáři pronajímá jenom pod podmínkou, že tam nebude kopat. Jo, on tam pěstuje fazole a pod tím je urán a je to v pohodě. Možná je v historii Bavrisky zakopala hloubě do země. Jo, takže tohle byla vlastně první závažnější nehoda s vodíkovkou v rámci té operace Chrome Dome, jak se přezdívalo ty akci, jak jsou neustále ve vzduchu ty B-52. Hned další se stala dva měsíce vlastně na to, v březnu roku 61. Tam vlastně musím poznamenat, že tyhle ty hlídkové mise byly hrozně dlouhý. Jo, to letadlo bylo ve vzduchu třeba 2-3 dny nepřetržitě a tankovalo za letu. Jo. No a ty piloti, aby to jakoby vydrželi, tak dávali povzbuzovák, takzvaný dextroamfetamin. A ono jim to jakoby způsobilo, jako že byli jako nabuzený, byli plní energie, měli rychlejší reakce, necítili únavu, ale blbli. Jo. A občas se prostě stalo, že oni udělali nějaký úplně chybný úsudek a zkrátka dělali totální nesmysly. No a to se stalo nad Kalifornií v tom roce 61, protože tam došlo k tomu, že jim jakoby unikalo palivo z toho letadla. Vlastně ne, neunikalo palivo. Ona se zvýšila spotřeba paliva, protože došlo jakoby nehodou na tom systému, který měl zajišťovat přetlakovost kabiny, došlo k odtlakování té kabiny a oni museli sestoupit na nižší letovou hladinu, kde měli vyšší spotřebu paliva. Jo? No a zjistili, že na téhle letové hladině to prostě nedají k tomu dalšímu tankovacímu letadlu a že tím pádem ta mise je jakoby... že ji musí ukončit. Jo? A nenapadlo je prostě nějak normálně zavolat, že jako potřebuji nouzově přistát.
a normálně z toho letadla vyskočili a nechali ho spadnout. Jo. A s tím letadlem, jako když potom jako na to koukali nějaký letecký experti, tak proč by to prdele z toho letadla skákali? No oni prostě zazmatkovali a neviděli jinou možnost, musíme vyskočit, tak jo, vyskočíme, hurá. No a vyskočili a to letadlo naštěstí tam nespadlo nikam na obydlenou oblast. Samozřejmě, že tam byl nějaký požár, protože dost paliva v tom letadle ještě zůstalo, ale ten požár potom hasiči uhasili. Jeden hasič umřel, ale ne při tom hašení, ale když jeli k tomu požáru, tak měli dopravní nehodu. Jo. Takže oni většinou to tak je, že vojáci udělají nějakou takovouhle volovinu a nevinní hasiči u toho umřou. No. Takže. No a máme tu první ponorku, ale to je K-19 a vy jste všichni viděli ten film s Liamem Neesonem. V podstatě k tomu řeknu akorát to, protože vlastně po těch událostech toho filmu, který jsou relativně přesný, akorát, že tomu v té ponorce se nikdy neříkalo Widowmaker nebo stroj na smrt. Ona v podstatě do té nehody, která je předmětem toho slavného filmu, neměla vůbec žádný jméno, jako, nebo neměla žádnou přezdívku a po té nehodě se jí začalo říkat Hiroshima, což celkem chápu. A ta ponorka potom měla zajímavou další historii, protože když ji potom dali zase do pořádku, tak v roce 69 se srazila s americkou USS Gatow ponorkou, což ale nebyla vážnější srážka, ale oni se takové srážky stávaly celkem často. Pak tam v roce 79 vypukly nějaký požáry, při jednom z nich zemřelo 30 námořníků. V roce 82 tam došlo ke smrtelnímu úrazu elektrickým proudem. Zkrátka, tahle ta ponorka byla opravdu, já to tak teď nechci říkat před skeptikama, ale ona byla prokletá. Jo. Takže ku podivu nejzajímavější na té K-19 je, že nyní je ve vlastnictví námořníka, který na ní dřív sloužil, který se potom stal fotbalovým magnátem, vlastní nějaký fotbalový kluby v Anglii a prostě si koupil tu ponorku, na který dřív sloužil. A dokonce se uvažovalo, že ten film s Liamem Neesonem bude natáčený přímo na té ponorce. Ale z toho potom nějak sešlo, asi se ty herci báli, jo. Tam jako chodit na skutečnou jadernou ponorku, která je navíc prokletá, že ano. To Hiroshima bylo jako označení? Tak jí říkali ty námořníci. Ty ruský námořníci. Americký pro mě asi neměl žádný zvláštní jméno. Aspoň jsem se o žádným nedočet. Ale oni jako většinou měli nějaký kódový jména pro spíš jakoby třídy těch zbraní, než pro jakoby konkrétní kus. Jo. Ale potom zase tam mělo proto jiný jméno. Námořnictvo, jiný jméno, letectvo, jiný jméno, proto měla CIA a tak dále a tak dále. Jo. Takže jo, pak tady mám ten smutný příběh z roku 64, kdy vlastně jedna B-52 spadla nad hustýma lesama Marylandu. Jo, jestli víte, kde je v Americe Maryland, tak to je vlastně spíš jako k tomu východnímu pobřeží a jako mají tam hodně hustý lesy a v zimě je tam velká zima a tři z těch pěti členů posádky tam v těch lesích umrzly, než našli pomoc. Takže to bylo taky jako docela, ale těm atomovkám se naštěstí nic nestalo, jo, ty pohoda. Tak, a máme tady další. Jo. Tohle není až tak zajímavý. V podstatě, co je zajímavý, je až pak v roce 66, asi jste slyšeli o Palomares ve Španělsku. Jo. Takže já teď v krátkosti shrnu Palomares. Tam šlo o to, že B-52 měla tankovat ve vzduchu, ale srazila se s tím tankerem. Oni se k té
k té tyči, která vlastně trčí z toho tankeru a kterou oni mají jakoby zachytit na ten trichtýř, a aby doplňovali palivo, tak se tam blížili příliš rychle. Jo, tou tyčí se ta B-52 vyloženě rozpárala, ten tanker vybouchnul ve vzduchu, všechno to letické palivo schořilo v obrovský ohnivý kouli a vlastně čtyři atomovky vzoru 28 tam vlastně spadly, tři na nějakou farmu s rajčatama ve Španělsku a jedna do moře. Jo. Z těch, co spadly na tu farmu s rajčatama, tak teď si nejsem jistý. Ano, španělský rajčata. A španělský slimáci tam tím vlastně vznikly, jo? Že tam zmutovali. Ne, si dělám legraci. Jo. Takže dvě bomby tam vybouchly na tom poli s rajčatama. Jedna nevybouchla a jedna spadla do moře, nevybouchla teda. Oni vlastně potom asi 1400 tun kontaminované hlíny naložili do lodí. Byla to velká, velká námořní operace. Měli tam Američani asi 33 lodí, to prostě celou flotilu. No a většina té flotily tam byla ani ne tak kvůli odvozu těch 1400 tun té kontaminované hlíny, jako spíš kvůli tomu, aby našli tu čtvrtou atomovku, která jim spadla do moře. Zajímavý, jestli tady z vás nějaký matematik, tak vlastně oni použili pro hledání té bomby velice pokročilou matematiku, takzvaný Bayesovská teorie hledání. Bylo to založeno Bayesovské pravděpodobnosti a potom to několikrát použili, když se jim zase ztratila nějaká atomovka nebo takhle, a tehdy to použili vlastně poprvé. Ale ona jim nepomohla ani tak ta Bayesovská teorie, ona jim hlavně pomohl nějaký místní španělský rybář Francisco Simo Orts, který se tam vlastně v hospodě chlubil, že viděl, kam ta atomovka padá. Takže když se o tom Američani dozvěděli, tak za ním zašli a jestli by mi to nemohl ukázat, kam jako padla. On jim ukázal, kam spadla ta atomovka, ona tam opravdu se našla. Takže tomu Franciscovi tam potom chlapi v hospodě říkali Paco el de la bomba. On nebyl žádný Paco teda, protože on si potom zašel za těm Američanama a povídá jim, no ale jako já bych měl dostat nálezný, jo? Jako, protože to je tady námořnický takový jako nepsaný právo, že jako když já vám pomůžu najít nějakou věc ztracenou na moři, nějaký poklad nebo takhle, tak mám právo na nálezný, jo. I kdyby to mělo být třeba jen 2% té hodnoty, jo, tak... Když máš námořní právo, můžeš požadovat takové hodnoty věci. No tak on... No takhle, tam... Nevím přesně, kolik požadoval, ale pravda je, že hodnota té bomby byla v řádech milionů dolarů. Jo. Takže Paco potom, když jako na tom nálezným trval, tak byl dokonce na audienci u amerického prezidenta, který se s ním jako nějak vyrovnal a on už jako potom nebyl chudej rybář. Jo. Asi jako od té doby, co to spadlo na barák panu Gregovi, tak šli Američani do sebe. No. Jinak samozřejmě celá ta věc měla velký mezinárodní dopady. Například zajímavá byla reakce Velké Británie. Velká Británie od celé té akci natočila úspěšný muzikál s Cliffem Richardsem, který se jmenoval Finders Keepers. A byl to velký kasovní trhák, ale kritika to strhala. Ale faninky, Cliff Richards. Prostě Cliff Richards. A další zajímavá věc. Jak víte, tak tou dobou vlastně ještě pořád pevnou rukou ve Španělsku vládnul Francesco Franco. Jo, a co?
Taky pak, ano. Já vím, že ne. To je prostě Francisco, no. Jako lidově nebo domácí. Jo. Takže vlastně španělský komunisti udělali protestní akci před americkou ambasádou. A bylo tam samozřejmě nějaké zatýkání, protože Franco neměl komunisty rád, takže já vám přečtu seznam zatčených komunistů. Vévodkyně z Mediny Sidonie, španělská grandka. Vévodkyně z Fernandíny. Markýza z Villafranchi del Berzo, španělská grandka. Markýza z Los Veles, španělská grandka. Princezna Montalbánská, princezna Paternská, hraběnka Scalfani, hraběnka Aderno, hraběnka Caltabellotta, hraběnka Scaltachinetti, hraběnka Caltabuturo, hraběnka Colesano, markýza z Caltafimi, baronka z Molins de Rey, baronka z Centorvi a baronka z Biancavilla. Asi vám došlo, že tam nebylo těch urozených slečen tolik, že to byla jedna, která měla tolik titulů, jo. No, Dolores Ibarruri. Co prosím? Dolores Ibarruri. No, jasně. Takzvaná rudá vévodkyně se jí přezdívalo. A jako když tak si o ní něco najdete na internetu, protože ta ženská byla jako opravdu osobnost. Tak. A máme tady vlastně další a vlastně už poslední leteckou katastrofu, o které vám budu povídat, a to je vlastně z 21. ledna 68 když tam nabourala nebo spadla B-52 v Grónsku, v Tule. Tam zajímavý na tom je, že vlastně v roce 68 už tahle ta operace Chrome Dome, kdy vlastně měly být ty B-52 pořád ve střehu, ve vzduchu, tak už skoro postrádala smysl a dokonce už v roce 66, když vlastně došlo k tomu problému v tom Palomares, tak se uvažovalo o úplném zrušení téhle akce. Ale prostě letectvo nebo takzvaně Strategic Air Command měli prostě miliardu dolarů navíc, nevěděli co s tím, tak prostě tam ty letadla posílali dál, i když teda už v omezeném množství, přestože už měli vlastně mezikontinentální rakety, ať už to byly ty Minutemeny nebo ten potom systém THOR, takže už to vlastně bylo zbytečný. Ale stejně pořád tam docházelo k tomu, že tam pořád lítaly ty B-52. A jak říkám, v lednu 68 vystartovala jedna z New Yorku a měla hlídkovat někde nad Severním ledovým oceánem. A v té posádce vlastně bylo 7 lidí, nejdůležitější byl asi kapitán Hawk, jo, který jako tomu velel. Kopilot, druhý pilot byl kapitán Cvitěnko, prostě nějaký ruský emigrant. A protože to měla být dlouhá mise, tak nabrali třetího pilota a třetí pilot bylo něco, s čím jako, co tam bylo jakoby navíc trošku a oni prostě nemohli sehnat nikoho jiného než majora Di Maria. Jo? Jmenoval se Alfred Di Mario a přestože měl vyšší hodnost než ty dva, tak tam byl jako náhradní, jako třetí pilot. A on prostě si tam přinesl na to letadlo nějaký polštářky, aby on tam jako měl pohodlíčko.
měl vyšší hodnost než velitel letu, takže ten velitel proti tomu jako neprotestoval. Ono to nebylo nějaký velký porušení předpisů, prostě si tam přinesl polštářky. On si tam ty polštářky nacpal k výdechům klimatizace, aby si je nahrál, protože měl rád svoje pohodlí a teploučko. Což konec konců, když má člověk dělat hlídkový let nad severním ledovým oceánem, tak prostě potřebuje nějaký teplý polštářky. No jo, jenomže to letadlo mělo rozbitou klimatizaci a jim tam byla celou dobu hrozná zima. To tomu Svitěnkovi až tak moc nevadilo, ale hrozně to vadilo tomu Di Mariovi. Takže když Di Mario potom na křesle toho druhého pilota Svitěnka vystřídal, tak prostě pořád měl pocit, že je strašná klendra. Tak zapnul jakoby přídavný nasávání horkého vzduchu od motoru do kabiny. Jo. Ale problém byl v tom, že jak to letadlo mělo rozbitou klimatizaci, tak ono to ten horký vzduch od těch motorů skoro neschladilo a do té kabiny de facto šlehaly plameny. Jo. A zrovna na ty jeho polštářky. Jo. Takže posádka najednou si začala stěžovat, že je fakt jako docela velký vedro. Jo. A pak tam jako si všimli, že tam něco doutná. Hledali, co tam doutná, ale on měl ty polštářky dobře schovaný. Takže než našli ty polštářky, tak už to letadlo bylo v plamenech a kabina byla plná kouře. A už se s tím nedalo teda nic moc dělat. Takže už ani... Nedokončili ten manévr, při kterém měli nouzově přistát na té základně Thule a zkrátka vyskočili poblíž té základny a nechali kousek od základny to letadlo spadnout na ledovec. Tam to udělal takový menší jakoby, ohňostroj a vlastně všichni ty letci, kromě toho Svitěnka, to přežili, ten Svitěnko nebyl na sedačce, která by měla jakoby katapultovací zařízení, on byl někde na lehátku, protože byl zrovna mimo službu a měl si tam odpočinout. No a než se z toho lehátka vyhrabal, tak potom už, když vyskakoval celá pozdě, tak se tam praštil o futro, ano, a děkuju, praštil se o futro a umřel, no. Takže docela velká smůla. Praštil se o futro a jako on podle mě umřel jako na úraz té hlavy. Jako jo. Jo, jakože tam potom našli někde to jeho tělo, ale jako měl rozbitou hlavu, protože se praštilo futro. No, takže ta B-52 tam padla na led. Tam to letecký palivo hořelo. Možná jste slyšeli, že jako letecký palivo neroztaví ty ocelové nosníky, ale led určitě roztaví. Takže dvě ty atomovky jim propadly ledem. Ty druhý dvě nepropadly ledem jenom kvůli tomu, že vybouchly ještě na ledě. A vlastně začala akce, která se jmenovala oficiálně Crested Ice, ale neoficiálně všichni zúčastnění říkali doktor Freezlove, čili doktor Zmrzloláska, bych to tak asi přeložil. Byla to dost neveselá operace, asi 2000 lidí tam pracovalo v podmínkách arktický noci, nebo polární noci. Vítr tam vál takových 40 metrů za sekundu, teplota se pohybovala mezi minus 40 a minus 60 stupni, jo, a oni tam prostě přehazovali lopatama kontaminovaný led do barelu a nakládali je na lodě a odváželi do Texasu nebo do Nového Mexika někam. Takže jako prostě dost nepopulární operace. Mělo to do hru ve dvou věcech. Za A, Američani se potomhle už úplně vykašlali na tyhle hlídkový akce s B-52 a odpískali celou tu operaci Chrome Dome. A druhá věc, dánskýho premiéra se potom v nějakých interpelacích v dánském parlamentu zeptali,
jak to jako je s těma jadernýma zbraněma, jak to je možný, že Američani mají na základně tuhle, kterou si od Dánska pronajímají jaderný zbraně. Když vlastně si v roce 57 Dánové odsouhlasili jaderní odzbrojení. No a ukázalo se, on samozřejmě ten dánský premiér nejdřív jakoby zapíral, protože to je politik, že jo. Pak se ale ukázalo, že Američani jednali v dobré víře, že to mají od dánského premiéra povolený. A ukázalo se, že on jim dokonce povolil si tam udělat raketovou základnu pro 600 raket středního doletu. která tam nebyla jenom díky tomu, že Američani došli k závěru, že dělat raketovou základnu na ledu není až tak dobrý nápad, že to radši budou střílet ponorek. Jo. Takže ten dánský ministr z toho měl trošku potahovačky a potom další věc, co jako Američany docela mrzela, bylo to, že místní Eskimáci, nebo ne úplně místní, ale jako Eskimáci ze širokého okolí, skoro vlastně z celého Grónska, se pak naučili simulovat nemoc ozáření a chodili si Američanům pro peníze, který potom prochlastali a prohráli na automatech. Pardon, Inuité, já nechci být rasista. Takže, když jsme od toho roku 68 a máme dost času, tak vám ještě povím, co se tam v roce 68 dělo zajímavého pod mořem, co se týče jakoby ponorek. Takže tu máme asi nejlegračnější v historku, co se týče nějaký jakoby ponorkový katastrofy. Ono takhle samozřejmě není to tak úplně legrační, protože ty námořníci tam všichni zařvali samozřejmě, ale ta historie okolo toho legrační je. Takže v podstatě šlo o to, že někdy v 60. letech, já začnu trošku ze široka, abyste měli ten kontext. Někdy v 60. letech se nějaký severokorejský generál zamyslel nad tím, co by dal milovanému vůdci k narozeninám, když bude mít ty kulatiny. Jo? A napadlo ho, že nejlepší nápad je dát mu hlavu jihokorejského prezidenta. To, jo, z toho bude mít určitě milovaný vůdce velkou radost. Takže vycvičil komando 30 zabijáků, což byli extrémní nabušenci, kteří prostě znali různé bojové sporty, jo, bojové umění, abych byl přesný, uměli zacházet s každou zbraní, prostě jako představte si 30 Jamesů Bondů, který dokáže uběhnout 8 kilometrů v plný polní, ani se nezadejchají. Takže 30 takovýchhle nabušenců poslali infiltrovat do Severní Koreje a přinést hlavu severokorejského prezidenta. A co prosím? Pardon, jihokorejského prezidenta. Jim se to nepovedlo. 29 jich postříleli, jednoho zajali, on potom spáchal sebevraždu, protože to nemohl unést, že to už je potom další věc. A každopádně Severní Korea potom, nebo ten severokorejský velitel, když jako se mu nepovedlo přinést svýmu milovanému vůdci hlavu jeho soka, tak se rozhodl, že jako aspoň mu dá nějaký americký námořníky. Takže přepadly špionážní loď CIA, která tam byla nedaleko od Koreje v mezinárodních vodách. Pueblo, ano, USS Pueblo. A odtáhli do Severní Koreje i s 82 námořníkama. Jednoho už při tom přepadu zastřelili. Zbytek se teda vzdal. A vlastně vznikla takzvaná ta Pueblová krize, kdy vlastně Američani si mysleli, že Severokorejci jednali na pokyny z Moskvy. Ve skutečnosti Moskva z téhle provokace neměla vůbec žádnou radost, protože měli dost starostí s tím, aby pomáhali Vietnamcům, kde zase Vietnamcům teklo do bod v tom roce 68 trošku. No a vlastně jediné, co Rusové udělali, že oni teda, jestli jsem to správně vypátral, oni ty prameny, některý ještě nejsou odtajněný,
Zdá se, že to byla KGB, která odklonila jednu jadernou ponorku z jeho obvyklý hlídkovací trasy o něco jižnějc pro případ, že se Američani o něco pokusí v Koreji. A ta ponorka se Rusům ztratila. Oni potom udělali Rusové obrovský pátrání, jenomže oni po ní pátrali tam, kde ta ponorka měla být, a ona byla jinde. Ona byla asi 500 kilometrů od Havaje, jo, se jim vlastně potopila Rusům. No a tam potom kolem toho, tím vás asi nechci zatěžovat, je spousta různých konspiračních teorií, že vlastně oni se vydávali za čínskou ponorku a chtěli napadnout Pearl Harbor s tím, že jako to svedou na Číňany. Jo, ale jako všechny tyhle teorie jsou trošku přitažený za vlasy. Zdá se, že ta ponorka se prostě úplně normálně potopila na té hlídkové misi. A když už tam byla tahle velká pátrací akce, co tam Rusové dělali, tak Američani tou dobou měli vlastně ve všech světových mořích takzvaný SOSUS, sonarový systém, kterým monitorovali pohyby ponorek a činnost ponorek. A oni si vlastně vytáhli nahrávky z těch sonarových bojí a zjistili celkem přesně, kde ta ponorka je. A CIA potom odsouhlasila projekt Azorian, který měl vlastně tuhletu ponorku z té asi 5-kilometrový hloubky vyzvednout. CIA to udělala velice chytře. CIA zašla za excentrickým miliardářem Howardem Hedgesem a dali mu peníze s tím, že jako potřebujou loď, která vyzvedne z mořského dna sovětskou atomovou ponorku. A vlastně došli k tomu, že udělají jakoby krycí operaci, že vlastně ten Hedgesův Glomar Explorer, tak se ta loď jmenovala, bude jako loď na těžení metalických nodulů. Metalické noduly jsou takový brambory, které jsou vlastně všude po těch šelfech oceánských v hloubce mezi 4 a 6 kilometrama. Je to v podstatě asi 500 miliard tun kovů, který se takhle válejí po mořském dně ve formě kovových brambor a stačí je vlastně sebrat. Jo. Ale ono jako sebrat něco z kovového takhle z hloubky 6 kilometrů není až úplně levný. To je takhle. Tam existuje několik teorií, jakým způsobem tyhle ty polymetalické noduly vznikly, ale ono se neví, která je správná. Všechny to nějak vysvětlují a nejspíš to bude jakoby kombinací různých vlivů. Jo. Ale zkrátka se tam... Co prosím? Má hranice. Jo. Čili přírodní... Ano. Takový jako brambory, no. No. Některý jsou větší, ale jako většinou jsou malý, no. A ono záleží, kde jsou, ale jsou v podstatě ve všech světových oceánech a odhaduje se, že to je asi 500 miliard tun kovů, hlavně manganu, jo. Takže Glomar Explorer někdy v roce 74 vyplul na místo, kde je ta ponorka a předstíral, že tam těží tyhle ty polymetalické noduly a vyzvedávali kusy ruské jaderné ponorky. Ono nebylo odtajněné, co se jim podařilo vytáhnout. Jo? Ale v roce 92 Robert Gates, ředitel CIA, vlastně osobně předal Jelcinovi videokazetu, na který je zachycený vlastně pohřeb 6 ruských námořníků do moře se všema poctama, jako s vlajkou ruského námořnictva, hráli mu k tomu sovětskou hymnu, jo, jako krásně dojemná kazeta, potom to pouštěli rodinám. A vlastně Rusové z toho, co jakoby bylo vidět na té videokazetě a z toho, že
o 5 let později si Rusové ještě, teda Američani Rusům dali z té ponorky ještě lodní zvon a Rusové věděli, kde ten lodní zvon přibližně na té ponorce byl, tak vlastně Rusové odhadli, že Američanům se asi podařilo získat jaderný torpéda z té ponorky a možná i nějaký šifrovací stroje nebo nějaký tajný dokumenty, které byly nejspíš ve vodotěsných schránkách pancéřových. Jestli si to dobře pamatuju, ona si při zvedání rozlomila. Ano. Ano. Vyzvedli jenom část a odhaduje se, že tam asi byly ty torpéda a to je ale, jako pořád ještě je tam spousta nejasností. Rusové samozřejmě z té havárie obvinují Američany, že vlastně se tam tahle ta ponorka K-129 srazila předtím s americkou ponorkou a takže ji poškodila. Existuje několik teorií, proč se vlastně ta ponorka potopila, ale vzhledem k tomu, že ten vrak je v obrovský hloubce, tak se nedá se jako přesně určit. Zajímavý je, že vlastně v květnu 68, čili pár týdnů na to, Američani ztratili svoji jadernou ponorku v Atlantiku a zase jsou konspirační teorie, spekuluje se, že to vlastně Rusové potopili jakoby pomstu za tu K-129. Thrasher jsem vynechal, já jsem přeskočil Thrasher, pro boha. To byl Škorpion, no. Mně Američani vlastně ztratili jenom dvě jaderné ponorky, Thrasher a Škorpion, takže jo, byl to Škorpion. Co prosím? Toho... To asi nebyla jaderná, ne? Já si myslím, že to byla diesel elektrická, ale jako možná, že máte pravdu, jo, nevím. Tak, jak říkám, nebudu se pouštět do konspiračních teorií o tom, kdo to zničil a takhle. Budu pokračovat dál a trošku tragická nehoda, oni jsou samozřejmě všechny, ale tahle je hodně tragická. To bych vám vlastně mohl říct o tom Thrasheru, abych moc nepřeskakoval. Já ho tady sice napsaný nemám, ale ten Thrasher, to byla ponorka, která už nějakou dobu v americkém námořnictvu sloužila. Byla to ponorka, která v době svého nasazení byla prostě rychlejší, těžší než jakákoliv jiná ponorka, díl vydržela pod vodou. Byla to prostě zázrak techniky. Pak ho modernizovali, ten Thrasher, a po té modernizaci jeli na vlastně jenom vyzkoušení těch základních mechanismů, jestli se to je schopný potopit a vynořit. No a zjistili, že je schopný se to potopit, ale už se nevynořili, protože tam byl totiž problém v tom, že oni měli problém měli nějaký problémy s energií a neměli dost energie na vlastně běžný čerpadla, aby běžnýma čerpadlama jakoby vypustili vodu a tak vlastně měli vlastně záložní plán byl takzvaný ty balastní ty nádrže se stlačeným vzduchem, že vlastně tím stlačeným vzduchem vytlačejí z těch plováků tu vodu do moře, jo, a podaří se jim vlastně získat zase ten vztlak, ano, jsem měl jenom pořád na jazyku bojanci, nevěděl jsem jak česky. Takže ano, takže to se jim nepovedlo, protože ty ventily, kterýma se tam ten vysokotlaký vzduch pouštěl, tak jak vlastně tam byla velká relativní vlhkost, tak jim se tam vlastně na tom kovu začal tvořit led. Jo, a ten led to ucpal. Jo, takže oni vlastně
ono to je prostě jen tak trošku pšoukalo, jo, skrz ten led. Ten led tam vlastně nepustil ten vzduch s dostatečnou, jakoby pod dostatečným tlakem a ten nemohl vytlačit tu vodu a ta ponorka prostě bez jakýkoliv další šance s těma všema asi 130 lidma na palubě klesla. Co prosím? Já si myslím, že to byla ještě bez výzbroje, protože to byly jenom nějaký zkoušky, jo. Ale jako každopádně tam byl jaderný reaktor, jo. To asi ne. Tam ta torpedová komora by byla zaplavená, jo. To jako tam... No to jo, při vypouštění torpéd, ale bezprostředně potom ne. No, to si fakt nejsem jistý. Já si myslím, že tohle by jim asi nepomohlo. Jako těch pár torpéd na ponorku o výtlaku přes 100 tun, jo. To asi tam jako ten rozdíl neudělá úplně. No a když klesne, tak to zase posílá, Já, jako tam vlastně ta ponorka potom klesla dost rychle, takže tam prostě potom ten trup prasknul a imploze, no. To je vlastně okamžitá smrt, jo, jako oni netrpěli, neboj se. Pak tu máme teda další sovětskou ponorku K8. 11. dubna 1970 se potopila asi 500 km severozápadně od Španělska. Došlo tam k požáru, nejspíš od nějakého elektrického zkratu. Ten se šířil přes klimatizaci, takže vlastně zachvátil skoro celou ponorku. Oni se nouzově vynořili a že jako je odtáhne nějaká servisní loď do přístavu a oni jako nechtěli na tu ponorku naspátek, protože ta ponorka byla jakoby v hodně špatném stavu, ale dostal kapitán rozkaz se na tu ponorku vrátit a řídit ji, když bude v tom vleku. No a ta ponorka se v tom vleku s 52 lidma na palubě potopila. Jo. Takže naštěstí zbylých 73 členů posádky na té vleční lodi přežilo. S ponorkou se ztratilo 24 jaderných torpéd. Vlastně pak tu mám až z roku 86 zajímavou nehodu ponorky K219. Tam vlastně šlo o to, že jedna z komor pro ty balistické rakety byla netěsná a vznikala tam mořská voda. A zároveň tam oxidant z té rakety, která byla na kapalné palivo, taky unikal. Nejsem chemik, takže nevím úplně přesně, co to bylo asi za oxidant. Ale každopádně reakcí s mořskou vodou tam vznikla kyselina dusičná. Ta tam vlastně dělala další a další problémy. Kyselina dusičná se používá jako kyseličovat do raket. Tak. Kyselina dusičná a oxid dusičitý se používá. Takže oxid dusičitý tam určitě byl v té... Jo, to je NO3? NO2. Jo. No jasně. Jo, tak prostě nějaký oxid dusíku tam byl jako kysličovadlo. Každopádně došlo tam potom k požáru, který se oni pokusili vyřešit tím, že tu komoru zaplavějí, ale tam nejspíš byl problém s tím, jakože lejeme vodu do kyseliny a takhle, asi tam ty kyseliny bylo moc. Ono jim to bouchlo. Tam dva námořníci potom zemřeli přímo při explozi. Následný požár vyprodukoval v té ponorce nějaký jedovatý plyny, těma se otrávil další námořník. Potom
ten požár tam poškodil jeden reaktor. Celá jedna sekce té ponorky byla v ohrožení ze zaplavení. Tam vlastně, takže jako fakt velký problém. Ten kapitán to řešil tak, jakože dobře, nejdřív zachráníme to, co jako víme, že můžeme zachránit. Pak vlastně ve spolupráci s lodním technikem vymysleli, jak zachránit těch 25 námořníků v té sekci ohrožený zaplavením, tak to se jim povedlo. A pak další problém byl ten reaktor, který byl poškozený, nebo to vedení k tomu reaktoru bylo poškozený ohněm a oni ho nemohli na dálku vypnout. Jo. Takže hold instruovali vojína Sergeje Preminina, jak má vypnout reaktor ručně. On tam šel, ale do těch instrukcí mu zapomněli říct, že si má dávat bacha a strčit něco do dveří v té reaktorovny, aby se mu nezabouchly. A oni se mu zabouchli a on, když ten reaktor vypnul a uhasil tam ten požár, tak vlastně vlivem toho požáru tam v té reaktorovně byl přetlak a on už nemohl otevřít ty dveře, které by se dostal ven. Jo? Takže se tam udusil. Takže pak dostal teda posmrtně řád Rudé hvězdy a všichni mu to záviděli, ale... No, něco takový. Ale dostal řád Rudé hvězdy a pak vlastně ten kapitán Britanov dostal z Moskvy rozkaz, že jako dobře, tak ponorka bude ve vleku a my odtáhneme ji do bezpečí, ale musíte prostě na té ponorce zůstat, i když bude v tom vleku. No, tak jako tomu se samozřejmě do toho nechtělo, protože věděl, jak to dopadlo předtím u té K8 vlastně. Takže odmítnul ten rozkaz splnit. Potom ten místní KGBách, který tam jako na té lodi byl, tak dostal rozkaz jako převzít velení, že jo. On jako převzal velení a že půjde na tu ponorku, ale ona se naštěstí mezi tím stihla potopit. Takže nedošlo k dalším zbytečným ztrátám na životech. Zajímavý je, že o dva roky později se Rusové k té ponorce vrátili, že jako si jako pokusej vyzvednout a zjistili, že Američani už jim mezi tím vykradli. Jo, prostě ty raketové síla už byly povotvíraný a už tam nebylo co brát. Takže jako oni Američani, co se týče jakoby práce ve velkých hloubkách, oni měli všechny ty různý ty batiskafy Terst, který vlastně se stoupili na dno Mariánského příkopu, jo, to oni vlastně měli k dispozici. Co jsou ty ponorky Alvin, jak to použil Cameron na Titanic, tak to jako taky měli americká armáda k dispozici. A ty ruský ruská hlubokomorská technika prostě zdaleka tíhle úrovně technologie nedosahovala. Jo. Mimochodem byl potom ten kapitán souzený za zradu a neuposlechnutí rozkazu, ale ten soudce vlék a nakonec ho zprostili obvinění a natočili podle toho film Hostile Waters v nepřátelských vodách, kdyby vás to zajímalo. No, to je vlastně skoro všechno, pak už tady mám jenom pár takových menších, například tady 10. srpna 85 na námořní základně Chazma, což je někde v Japonském moři, měnili na ponorce K-431 palivo, jakoby v tom, co? No, byla prostě normálně v doku, jo, ta ponorka a prováděli tam údržbu, výměnu paliva. No a jim se nějak nepodařilo přesně dosadit výkon toho reaktoru. Tak ho zvedneme a zkusíme to znova. Jo, jenomže problém byl v tom, že oni už tam jako na tom, to výkon bylo vlastně pevně spojený s regulačníma tyčema, jo.
Oni, že to víko zvedli, zvedli ho moc, tak tam vzniklo na kritické množství a prostě jim to vybouchlo. A to bylo jako vlastně ještě před Černobylem taková jako opravdu ošklivá věc. Samotná exploze zabila asi 10 lidí. Dalších 49 bylo velmi vážně uzářených, to znamená jakoby řádové jednotky sievert. Při 5 sievertech je to tak 50 na 50, jestli to ten člověk dá nebo nedá, takže to je jako velký uzáření. A 290 dalších mělo nějaký zdravotní následky ze jako z expozice na zvýšenou radiaci. A skoro všechno to samozřejmě byli požárníci, jo, který za nic nemohli, chudáci. No. Takže pak už vlastně tady mám jenom takový ty hodně smutný 90. léta, kdy bylo sovětský námořnictvo v totálním rozkladu. Dokladem toho je, že třeba v roce 94 čtyři ruský námořníci zemřeli na podvýživu. Jo, tak jako to by se jako v době studené války stát nemohlo, protože námořníci dostávali jako... Kdyby prostě jinde na chleba nebylo, tak námořníci prostě dostávali kaviár a uzený ryby a to nejlepší. Ale hold, studená válka byla pryč. A v roce 95 se údajně dokonce stala taková věc, že měli v doku ponorku, který zase ten reaktor byl vlastně odstavený, byl mimo provoz, ale protože vlastně tam pořád bylo nějaké jaderné palivo v tom reaktoru, tak bylo nutné ten reaktor chladit. No a chladili ho tak, že ho měli prostě připojený do elektrické sítě. No a ruský námořnictvo nějak prostě neplatilo poplatky za elektřinu a oni je odpojili. Jo, takže jako tam tehdy se to řešilo tak, že opravdu ty námořníci se samopalama naběhli do nějaký rozvodovny a přinutili tam obsluhu připojit jim elektřinu, aby nedošlo k nějakému jadernému neštěstí. Jo? Takže jako tohle to byl opravdu ten stav těch 90. let. No, pak to vzal do ruky Putin a teď jako už jsou zase jako na vzestupu a zase tam mají nějaký další problémy, ale už to není prostě ten rozklad těch let 90. No. Jako asi je... Může nám Putin jako hodně vadit, ale jako to, že vlastně to ruský námořnictvo už není nebezpečný samo sobě, je jeho zásluha. No. A to je vlastně všechno, co jsem si tak nějak připravil. Teď jako, jestli chcete, tak mi můžete dávat ještě nějaký dotazy. Kolik jsou mladší ruský ponorky Mir než Alvin? Nevím. To jsou jako technologicky srovnatelný. Nevím. Ten Alvin určitě byl použitej v tom Palomares. Při hledání tý... To je 66, jo. To jsou ty Mirra asi mladší. Pobřeží nebo středomorský? Co prosím? Středomorský, ano. Ano. Tak... To je 40 km pod Valencí. Je to tam, ano, tam někde to je, no. To je jako super unikátní místo, kde dělají absolutně nejlepší pajeru, která je nesrovnatelná, jo. Tam asi je 52 hospod, je to je, tam jezdí autobusy, všechno přijedou do Valencie a to je to doporučuju, není to tak drahé a je to chutěvě úplně něco jiného. Zítra, jo. Je to by bylo škoda, kdyby to pár. Dobře, no. Tak jo. Jsou tam kámeňáci. Ok, ty jsou lec, kde? Ano. Je vlastně míst, kde leží nějaký takovýhle atomový zapomenutý bombičky. To je, no. Nebezpečí, protože nejde o to, že by bouchly, ale oni se třeba nemůžou nějak... No to je. A konkrétně v tom moři, tak vlastně největší problém je s radioaktivníma izotopama jodu, jo. Protože ten jod se ukládá v lidském těle,
nebo vůbec jakoby v těle zvířat. A radioaktivní jod se tam samozřejmě ukládá taky a napáchá zdaleka nejvíc škody. Jo? A... To bych namítal silně docela, protože to, to si ten radiojod dělá komplikace, protože je velmi silně koncentrovaný z prostředí a v té mořské vodě je toho jodu hodně. Jo? No... Tam to znamená, že ten radiojod tam je naředěnej, takže to není zdaleka tak nebezpečný. Ano, pokud je naředěný, tak... Tak jo, ale jako kdyby nebyl, kdyby tam byly ryby od někde, kde je to koncentrovaný, tak to problém být může. Jo. Ale tohle je, já jsem měl mapku. Kromě toho ty izotopy radiojodu jsou, mají krátký poločas, takže to znamená, že oni se velmi rychle rozložejí. Takže bez štěpný reakce tam radiojod nebude. Jo. Jestli má někdo počítaček, já vám můžu ukázat mapku, jo, ale já jsem měl připravenou mapku, kde byly takhle hvězdičkama vyznačené místa všech těch nehod, ale bohužel bez počítače vám mapku neukážu. No. To víc. Víc. No, já jsem vlastně zmiňoval jen takový ty zajímavý, jo. Zajímavý nehody, ale v podstatě je jich evidováno přes 40, jo, nějakých takových nehod. Můžou být některý, který jsou tajený natolik, že se v nich opravdu neví? Pokud jsou ruský, tak určitě. Jo, Američani vlastně hlavně v průběhu 90. let, kdy vlastně jakoby byla taková euforie z toho, že skončila ta studená válka, tak toho hodně odtajnili. Jo? Oni v některých těch odtajněných materiálech docela drze lžou teda. Jo? Ale vždycky tam je, jakože něco se stalo. Jo? Oni třeba neudají úplně přesně tu polohu, jo? Nebo neřeknou, kolik jim toho tam spadlo, ale jako všechny ty nehody dá se říct, že jsou odtajněný, protože oni odtajnili jako i takovou blbost, jakože prostě letadlo jim prostě, mu tam prdla pneumatika prostě na runwayi, jo, a byl tam krátce nějaký požár, kde se neuvolnila žádná radioaktivita, ani nic takového nehrozilo, ale prostě byla tam na palubě jaderná bomba, tak to tam jako dali do toho seznamu. A jako řekl bych, že jako Američani těch asi 32 nebo 33 případů, který odtajnili, takže to je jakoby kompletní přehled. Ale co se týče Rusů, tak tam vlastně víme jenom o takových těch jakoby úplně největších problémech, kde jako už byli mrtví nějaký. A myslím si, že jako tam nějaký menší nehody se prostě ututlaly. Jo. To znamená, že nedošlo ani jednom případě k tomu, že by byla zažehnutá řetězová reakce. Vždycky to byly jenom nehody, že se to roztříštilo. No tak třeba při tom, třeba tam v tom, v té Čazmě, v tom Japonském moři, jak tam měnili to palivo, tak tam jako došlo k řetězové reakci. Jo. U těch ztracených bomb nedošlo, protože oni vlastně, když už tam neměli ty tlačí klícky a ty vyndavací jádra, tak to zabezpečení bylo konstruované tak, že vlastně tam kolem té kuličky toho plutonia je nějakých řádově desítky dokonale synchronizovaných náloží, které musí vybouchnout dokonale současně, aby došlo k té štěpné reakci. A oni v podstatě to zabezpečení mají na principu takzvaného slabého článku, že vlastně jedna z těch asi 60 roznětek je zabezpečená hůř než těch 59 ostatních. To znamená, že když dojde k nějaký nehodě,
tak nejspíš se nestane nic, protože oni tam používají speciální výbušniny, který je velice těžký odpálit nešťastnou náhodou. Ale když už se něco stane, tak vědí, že ta jedna roznětka, která je hůř zabezpečená, bude ta, která vybouchne. A vybouchne ta, která to potom jakoby jenom rozmetá do okolí, ale nemá šanci zažehnout tam tu termojadernou reakci s tím sekundárem a se vším. Čili tam je čistě o otravu jedovatýma látkama, co tam jsou. Nevím, třeba samotný to je poměrně dost jedovatý, i ten pochuzený uran je jedovatý, pak, že tam mají beryliový zrcadlo, to berylium taky není úplně zdravá látka, ale jakož přímo, že by to zamořilo hustou radioaktivitou s takový bomby, to asi ne. Nedojde tam jako ke štěpní reakci. No. Tak, ještě nějaký dotaz? Další dotazy? Nebo možná, kdyby mě chtěl někdo opravit, co jsem tam řekl špatně. Ano. Ne, to je tam započítaný do té třístupňové. Ten ochuzený uran. To se tam dá dát kolik chce, jo? To je právě ta výhoda, že on je levnej a dá se ho tam dát velký množství. Já jsem slyšel, že když dělali právě, že oni tam napřed odpálili Američané na Bikině, už toho byli dost zelený, protože ono tam... Asi na trojnásobek, to je ten test Castle Bravo, no. ...pokry Rusové poslední Sověti na té nové zemi, tak tam to bylo to, že už se báli, prostě už přidávali a začali se dojednávat právě z Američana, tam začíná zákaz v atmosféře maximálně. Tak o to se docela hodně zasadil právě ten Sacharov, jo, který vlastně po tom, co odpálili tuhle 50 megatunovou bombu, tu rekordní, tak ona byla konstruovaná původně na 100 megatun. Jo, a právě to bylo, dá se říct, tím, že tam jako původně měla být obálka z toho sekundáru, taky z toho chuzeného uranu. Jo? Ale oni tam potom dali olovo a tím to snížili na 50 megatun, což i tak prostě bylo, dá se říct, rekordní množství. A to mělo reálně větší potom ještě, když tam bylo to olovo. 57 megatun. Jo. No tak projektovaný to bylo na 50, těch 57 to jako je poměrně úspěch, že se jim to povedlo, vzhledem k tomu, že to byl vlastně experimentální výbuch. A tam šlo o to, že oni kdyby odpálili těch 100 megatun, tak oni neměli letadlo, který by bylo schopný to tam donést a odletět tak, aby toto letadlo nesebralo taky. Jo, jako v podstatě, kdyby tam odpálili těch 100 megatun, tak je to pro toho pilota sebevražedná mise. Dobře. Ne, jako je pravda, že piloti, já doufám, že nikoho neurazím, ale piloti jsou docela magoři, protože v Americe v době těch jaderných testů někoho napadlo, nějakýho vědce samozřejmě, že by bylo dobrý poslat nějaký rádiem řízení letadlo do toho atomového hřibu, aby tam nasbíralo vzorky. Jo. No a jako tehdy ta technologie nebyla na takový úrovni, aby tam mohli poslat jakoby dálkově ovládané letadlo. Tak si prostě zeptali v letectvu, jestli by nebyli dobrovolníci. Opravdu existovala jednotka dobrovolníků, který prolítávali těm atomovými hřibama a sbírali tam vzorky. Jo. A oni věděli prostě, protože v té době v 50. letech už se vědělo, o co jde. Oni věděli, do čeho jdou, ale pro ně to bylo prostě děsnej od vás a je to bavilo. Jo. A říkali si, jo, ale teď, jak jsem lítal tím, prolítával tím atomovým hřibem, jo. Já jsem viděl věci, ty vole. Jo.
A jako prostě totální ztráta půdu sebezáchovy, jo, ty piloti jsou magoři, takže jako oni by asi našli někoho, kdo by do toho šel, ale těch 50 megatun jim úplně stačilo těm Rusům. No.